Ahoj, já jsem Tom a vítám tě u dnešního videa. Dneska se podíváme na nějaké věci ohledně Tarkovu a hlavně na nastavení Tarkovu jako takového. Takže počítejte s nějakým navýšením trošičku FPSek. Trošičku jsem to delší dobu testoval, takže by mělo být všechno v pořádku. Mělo by to fungovat víceméně na skoro, ale dobře, 80% sestavách. S tím, že samozřejmě pokud máte dost ohodně moc slabý počítač, tak samozřejmě pak už pomůže jenom upgrade toho počítače, to znamená nakoupit nějaký komponenty a trošičku jakoby zvýšit snímky už komponentama, ok? Ale jinak by to mělo fungovat víceméně pro všechny a mám tady takový jakoby dvě varianty. Jedna varianta je velký boost jakoby FPSek a druhá varianta je menší boost FPSek, ale alespoň aby ta hra vypadala furt jako taková hra, jo? Přece jenom hrajeme to proto, aby se nám to taky trošku líbilo, hej? Ale každopádně budete si pak moct vybrat obě dvě ty varianty, můžete se na to podívat a tak dále, případně vyzkoušet si tu svoji. Pokud máte nějakou svoji přímo variantu, která je nejlepší prostě pro vás a tak dále, klidně ji napište do komentářů, rád se na to podívám, ale jak říkám, testoval jsem to nějaký ten pátek teďka, zhruba 3-4 týdny od Vipu, hrál jsem si různě s nastavením a tak dále, ať už v grafických panelech, ať už ve hře jako samotný. A tady to mi vyšlo jako úplně nejlepší grafický boost pro hru Escape from Tarkov. Takže úplně na začátek se mrkneme do složky Escape from Tarkov. Jo, kdo nevíte, jak byste ji našli, tak stačí, když si zapnete launcher, já vám to hnedka ukážu. A v launcheru se dáte nastavení hry a dáte si procházet soubory. Tím pádem okamžitě se vám otevře složka, kde máte nainstalovaný Escape from Tarkov, nejjednodušší řešení. Pak tady máte dvě takovýho aplikace, BE a Escape from Tarkov BE, vás nezajímá, na to neklikejte, to je úplně zbytečný. A dejte si Escape from Tarkov, dejte si vlastnosti a tam si nastavte kompatibilitu. Kompatibilita, doufám, že... Neumím ani číst, nevadí. Kompatibilitu. Nechte to tady všechno, jak to máte, nenastavujte ani jako správce, zkoušel jsem to, nemá to na to žádný vliv, jenom vás tam vždycky vyjíždí ta hláška, jestli si opravdu jste jistý tím, že to chcete spustit jako správce, zbytečný. Klikněte na změnit nastavení i pro vysoké rozlišení DPIček a tady si zaškřiknete obejít chování vysokého přizpůsobení rozlišení DPI, přizpůsobení rozlišení provádí aplikace. Takhle to nechte, mějte toho zaškrtlý, dejte OK a dejte použít. OK, případně v angličtině Apply. Jo, dejte použít, dejte OK. Tím pádem v této složce máte všechno, víc nepotřebujete. OK, můžete to úplně bez problémů zavřít. A teď, ještě tady chvilku zůstaneme. Ohledně launcheru, tak když si tady dáte nastavení spouštěče, tak určitě si nastavte, když zavřu okno spouštěče, tak ukončit spouštěč. A to samý, když spustím hru, úplně ukončit spouštěč. Jo, je zbytečný, aby vám ta aplikace, jo, ten launcher jako takový jel na pozadí, když vyhrajete hru, nepotřebujete ten launcher, takže automaticky, když zapnete hru, tak se vám instantně vypne ten launcher. To samý, když vypnete hru, tak vlastně jste zvyklí na to, že se vám ještě vždycky otevře ten launcher. Teďka se vám otevírat nebude, budete se muset znovu vždycky manuálně spustit, ale ušetří vám to nějaký zdroj síly, který byste potřebovali využít třeba na nějaký snímky ve hře, OK? A to další zbytečně vám tady ukazovat nebudu, je to zbytečný, tady to je to nejdůležitější, co si potřebujete na tom launcheru nastavit. Tak, co se týče ještě tady, nastavte si i servery, protože servery vám dost pomáhají i k tomu, aby vás to házelo na servery, kde vlastně máte nižší ping, a ping je jakoby latence je jakože odezva serveru vůči vám, a vy chcete mít sakra, teďka tady mají zrovna nějaký bordel s pingem, jo, ale prostě nastavte si to nejmenší, takže vy když si tady kliknete na ping, tak si nastavíte to nejmenší, co tady máte, OK? Nastavte si tam třeba 3 servery, jo, nebo 2 nebo 3 servery a mějte nízkou latenci, to znamená, co nejnižší latenci vy můžete na tom serveru mít, tu používejte. Pokud si dáte použít automatický výběr serverů, tak vás to sice bude do těch serverů bojit třeba případně rychleji, což jako samozřejmě je fajn, je to OK, ale bude vás to házet klidně i na 90, 80, 70 pingový servery, jenom proto, že vlastně jsou v tom vašem regionu. A to vy nechcete. Jo, chcete mít co nejlepší odezvu v té hře, vůči nepříteli a tak dále a vůči samotnému serveru, tím pádem pro vás jedině dobře. Jo, dejte použít. Pak, co ještě dalšího můžete udělat? Můžete si tady dát vymazat mezipaměť, stačí na to jenom kliknout, ono to začne něco dělat, ani vám to nic neukáže. Dáte si zkontrolovat integritu, jo, na to když kliknete, tak vlastně se objeví takovýhle časovač. Ono to prokontroluje integritu, jestli máte všechny soubory správně nainstalované, jestli vám všechno funguje tak, jak má a tak dále a tak dále. Takže chvíličku počkáte, uděláte.
Tak dobré, máme hotovo. A další věc, co ještě tady můžete udělat v launcheru, tak je vlastně otevření si logů. A všechny tyhle ty logy, které se vám tady v průběhu jakoby otevírají, tak dáte jenom delete. OK, vymazání. Tím pádem máte teďka čistý launcher, čistou hru v podstatě. Můžete to teoreticky dělat před každým spuštěním hry. To znamená, že každý den, když přijdete, nebo obden, když přijdete, tak vlastně tady to si vždycky můžete udělat takový rituálek. A tím pádem byste měli mít čistý prostředí, čistý pracovní stůl před tím, než spustíte tu danou hru. Tak, než se pustíme do samotné hry, tak já tady mám ještě pro vás NVIDIA Control Panelu. Jo. Pro ty z vás, co nemáte NVIDIA, tak mě to moc mrzí, ale AMDčko bohužel k dispozici nemám, abych vám to tam ukázal, ale předpokládám, že v AMD mají taky nějakou svoji aplikaci, kde si můžete různé věci nastavovat, takže případně by se to dalo takhle převzít. Pokud ne, tak bohužel, omlouvám se, AMDčko nevedu. OK, jenom procesor, ty jsou dobré. Ale NVIDIA jako takovou tady mám, takže já vám tady jenom ukážu, jak to mám víceméně nastavený. Něco vám k tomu řeknu, co je prostě jakoby fakt důležitý, ale nebudu vám to nějak do hloubky úplně jakoby vysvětlovat, protože za prvý vás to stejně nezajímá, a za druhý, pokud vám něco z toho sedět nebude, tak si to prostě předěláte podle sebe, jo, třeba se vám něco nebude líbit, tak si to předěláte podle sebe, případně pokud vám to bude dělat nějaký bordel nebo něco, tak tady dáte jenom obnovit a tím pádem logicky pohoda. Takže vrhneme se na to. Automaticky, když půjdete do spravovat 3D nastavení, tak se vám tady otevře globální nastavení. V tom globálním nastavení nic nedělejte, na to se úplně vykašlete. Dejte si nastavení programu, zde si vybijte Escape from Tarkov. Pokud se vám to tam nezobrazuje, tak zapněte hru, mělo by se vám tam zobrazit. Pokud ani tak se vám tam nezobrazí ta hra, tak dáte manuálně přidat tu hru. Takže vlastně kliknete na přidat, tak dáte automaticky přidat a tady si vyberete Escape from Tarkov, kliknete na to a mělo by to být bez problémů. OK. A potom, co to máme takhle vybraný, tak tady se můžete podívat na nastavení. Jo, vyhlazování hran FXAA mám vypnuto, vyhlazování hran režim řízeno aplikací, vyhlazování hran gamma korekce je zapnuto. A pak optimalizace pod procesorů. Pokud máte vícejádrový procesor, tak tady to mějte zapnuto, aby si to optimalizovalo pod procesy. Pokud máte nevícejádrový procesor, tak to mějte vypnuto. A pokud nevíte, co máte, tak nechte automaticky. Jo, ono se za vás rozhodne, co máte. Jo, takže mějte zapnuto, pokud máte vícejádrový procesor. Tak. Filtrování textur, trionární optimalizace zapnuto, negativní odklonění úrovně povolit, kvalita, filtrování textur, kvalita, dejte vysoká kvalita a filtrování textur, anizotrofní optimalizace vypnuto. A anizotrofní filtrování mám řízeno aplikací. Občas se vám může stávat, hlavně u tohle nastavení anizotrofní optimalizace, že třeba nebude se vám to úplně jako líbit, jo. Že třeba na větší dálku se vám budou třeba trošku kostičkovat textury, nebo prostě budou takový více rozmazaní a tak dále. Případně tady tím byste to mohli teoreticky jakoby, když dáte vypnut, nebo když dáte zapnuto, tak by se to mělo jakoby dát dokupy. Každopádně ale ztratíte nějaký jakoby výkon jako takovej. Proč jsme v tomto nastavení? Tady to nastavení vlastně je z toho důvodu, aby jsme vlastně překlonili procesor z procesoru, jakoby výkon z procesoru do grafiky. Jo, takže vy chcete co nejvíc odlehčit procesoru, protože Tarkov jako takovej, a to by měl vidět každý, kdo začíná s Tarkovem, tak je dost silně jakoby CPU jako zatíženo. Jo. A vy potřebujete co nejvíc odklonit od procesoru na grafickou kartu, aby vám co nejvíc makala grafická karta. Jo, takže takhle nějakým stylem jsem si to nastavil, aby mi to bralo co nejvíce snímku, ale dávalo mi to co nejvíce snímku. A tím pádem grafika jako taková jela naplno. Jo, jela jakoby na plný obrátky, využívala se zhruba na maximum a tak dále. Jo, zatímco procesor, aby to trošku odlehčilo tomu procesoru jako takovýmu. Jo, aby zbytečně nedocházelo k nějakému bottlenecku a tak dále a tak dále. To si necháme pro majestry, jo, v komentářích, co mi určitě napíšou. Ale kámo, bottleneck, ty se úplně zbláznil, to funguje úplně, jo, hej. Prostě máte tady nastavení, jo, něco vám tady ukazuju, takže hej, dávej pozor, jo, a jestli jsi nedal ještě odběr, tak klikni na odběr, ten je taky dobrý. Tak, to je, co se týče nastavení tady ve 3D nastaveníčku, OK? Až to všechno budete mít, tak tady budete mít použít, na to nezapomeňte, dejte použít, dejte ok, hotovo. Tak, co se týče ještě barevnosti,
tak tady upravit barevné nastavení plochy. Vzhledem k tomu, že já nepoužívám momentálně PostFX, tak všechno dělám přes tady to. PostFX jako takový, když si nastavujete, tak ono vám to žere nějakých 5 až 10 snímků jenom za to, že máte PostFX ve hře zapnutý, takže já ho nepoužívám a uměle si to tady vlastně takhle všechno jakoby tvořím na monitoru. Každopádně je to pro celý ten monitor, takže vlastně když pak budete hrát třeba něco jiného a chtěli byste tam trošku jiný grafický nastavení, tak nesmíte zapomenout na to vlastně si to tady případně trošku pozměnit tak, jak byste to chtěli mít na jiný hře. Digitální oživení mám 55%, gamu mám 1,29, kontrast je asi na 50% a víc nepotřebuji. Pokud se vám bude líbit, když budete mít za plovou hru třeba víc digitálního oživení, více gamy, více kontrastu jasu a tak dále, nebojte se, vyzkoušejte si to, je to taky i v rámci toho monitoru, jaký vy máte, záleží, ten monitor má nějakou určitou barevnost, nějakou svítivost a tak dále a musíte si s tím trošku pohrát vy. Jo, nezaručuju vám, jakoby, že ta barevnost a ta viditelnost bude úplně stejná na mém monitoru, když vy si to nastavíte jako na tom vašem, jo, to prostě nejde, takže musíte si s tím taky trošku pohrát vy, tak vám jenom ukazuju, jak to mám nastavený já. Tak, tady to můžeme vypnout a už se můžeme vrhnout do samotné hry. Takže já vás tady vítám u druhé části tohoto videa a to je in-game nastavování. Takže, já jsem si tady pro vás připravil nějaký settings, takže začneme game settingem, ok? Takhle se můžete podívat, jak to mám, jo? Tady mám quick sloty, stamina, to není zase tak důležitý, já to mám prostě, aby jsem to viděl po každý, aby jsem to měl přehledný tu hru, aby tam bylo co nejvíc ikonek a tak dále, můžete mít klidně všechno vyplý, anebo auto hide, to znamená, že se vám to otevře, ta ikonka jenom na základě toho, že vlastně buď vás něco bolí, nebo něco potřebujete, nebo tak. Další věc je, only use physical cores, zkoušel jsem obě dvě varianty, zkouším to každý vibe, a to samý i Auto RAM Cleaner. Auto RAM Cleaner doporučuju, pokud máte méně nebo 16 GB RAM, tak doporučuju to mít zaplý. Myslím si, že tam to má vlastně ten vliv toho, že pokud máte málo ramek, tak vám to průběžně pročišťuje. Každopádně pro mě, který jich mám jako randál těch ramek, jo, tak je to úplně zbytečný, reálně. Je to úplně k ničemu, jo, prostě nic to nedělá, takže je zbytečný to mít zaplý, takže jsem to vypnul. Co se týče only use physical cores, tak z 90% na jakýkoliv sestavě by vám to mělo navýšit o 10 až 15 snímků. Jo, to prostě testovat nejde. Zkouším to každý vibe a po každý mi to jakoby vychází takhle nějak. Jo, že vlastně, jakmile tohoto zapnu, tuhletu funkci, že to používá jenom fyzický to jádro, tak vlastně ono mi to nabustí o 10 až 15 snímků. Co se týče FOVčka, já standardně hraju 75, každopádně pokud chcete mít více snímků, tak doporučuji co nejnižší FOV. Jo, ale není to tak drastický, jo, samozřejmě když budete mít 75, tak dejme tomu, že vám to bude žrát třeba 4 snímky. Jo, když budete mít minimum, tak budete mít o 4-5 snímků navíc, jo, takže tohle to je spíš preference pro vás, jakou vy chcete. FOV jako takový je field of view, což je vlastně, že čím vyšší ta hodnota toho field of view je, tím víc vidíte do stran, jo. Samozřejmě pokud budete mít nižší FOVčko, tak zase všechny ty jakoby předměty budou k vám přiblížený, ale nebudete mít takovýto periferní vidění, ale bude to víc k vám přiblížený, takže třeba na trošičku větší dálku uvidíte někoho líp, než když budete mít 75, ale zase zároveň k 75 budete mít víc jakoby periferní vidění, to znamená sice ta postavička bude od vás dál, ale vy toho víc uvidíte po té mapě. Což jako to si vyberte sami, jo, hodně lidí hraje takový nějaký jakoby střed, nejlépe třeba 64, 63, jo, jak říkám 59, si myslím, že je takový jakoby super limit na to z toho vymáčnout co nejvíc jakoby ze snímků, každopádně já hraju 75, jo, já mám docela jakoby slušnou sestavu, takže není problém jakoby úplně všude šetřit. A měl jsem zapnutý preload hideout, vypnul jsem to, je to za mě úplně zbytečný. Asi o 3 vteřiny navíc to rychleji jakoby načte hideout, ale přijde mi to, že to víc jakoby zasírá ten launcher, který my mažem. Nevím, jo, vyzkoušíte si sami, jako ve hře vám to jako nějakým stylem nepomůže, takže jedná se spíše jenom o to, jak jste takhle v lobby, ok? Head bobbing, nedoporučuji nikomu jiný číslo než to nejmenší, což je 0,2. Kdyby tady šlo nastavit 0, tak by jsem byl pro a dal bych tam 0. Ale headbobbing je vlastně, jak jakoby kývete hlavou a tak dále. Zbytečný úplně. Já jsem vám sliboval, že mám takový dvě varianty. Pokud chcete mít úplně nejvíc giga snímků, to znamená, že jedete hlavně na snímky,
jo, dělá vám prostě dobře na duši to, že vidíte prostě 150 a víc snímků, tak mám tady pro vás toto nastavení. Toto nastavení vypadá nějak takto. A já začnu tím spotkem. Jediný, co vám doporučuji z těchto těch všech zapnutý, je mít high quality color. To je jediný. A případně, pokud máte nějaký větší problém se streetama, to znamená, že se dostáváte pod 90 třeba snímků, tak zapnout si tuhletu funkci Streets of Tarkov Lower Texture Resolution Mode. Pokud ne, tak to nechte vyplý. Jo, ale jinak tohoto vám doporučuju. Jo, a samozřejmě bude to vypadat trošku víc hůř. Pokud budete hrát na texture shadows, quality a tak dále, budete mít medium, medium, medium nebo low, low, low a tohoto si zapnete, bude to vypadat otřesně, jo, ta mapa. Sice navýšíte nějaké jakoby snímky, trošku míň vám to bude lagovat, ale bude to vypadat fakt otřesně ta hra jako taková. Jo, a pak si budete třeba stěžovat, ale ta hra vypadá bude hrozně. No, ale hej, vypni to nastavení tady a ok. Jo, takže to jediný, pokud máte fakt nějaký jako fakt razantní jako problém se Streets of Tarkov, tak doporučuji toho zapnout, jinak bych to nechal vyplý. Dost často se mě taky ptáte na MIP streaming, já to nedoporučuji. OK, MIP streaming je prostě pro lidi, co mají grafiku třeba 1660, jo, nebo prostě nějakou fakt jako už za starou grafickou kartu a tak dále, tak tady to vám víceméně pomůže na to, nahnat někde nějaký snímky, ale nedoporučuji to vůbec pouštět jinak, protože pak se může třeba stávat, že máte black screenu, jo, jakože máte černou obrazovku, když se napojíte do hry, tak máte 30 nebo 20 vteřin černou obrazovku, než se vám to jakoby v úvozovkách vykreslí a tak dále. A to by mohl být jeden z těch důvodů, proč to jakoby ani nedoporučuju. Set blur, chroma aberration, noise a grass shadow. Tyhle ty všechny věci můžete mít vyplý. Grass shadows jsou stíny jakoby trávy. Vizuálně to vypadá o něco líp, ale ty stíny jsou jenom vlastně třeba 3-4 metry u vás. A jakmile se podíváte kousek dál do té trávy, tak ten shadow té trávy už se nevyzobrazuje. Takže vám to zbytečně jakoby žere nějakým stylem snímky. Jediné, co fakt doporučuji, tak je high quality color, ta hra s tím vypadá o dost líp, než bez toho. Tak, co se týče screen resolution, tak doporučuji určitě nativní, takže to záleží na tom, jaký máte monitor, pokud máte 1920x1080, tak tady budete mít volbu 1920x1080, a pokud máte 2560x1440, tak budete mít tu volbu, to dáte si jako nativní. Aspect ratio zase, tak jak máte nativní monitor, takže 16:9, 16:10, to si můžete samozřejmě přenastavit, můžete klidně hrát, jakože budete mít takové úplně roztaženo. Jo, viděl jsem pár takových lidí, co takhle hrajou, jo, že prostě mají tlustější postavičky. Sice to ta hra celá je tlustá, ale budou mít i tlustější postavičky. Jo, možná pokud máme třeba 70, 80 let a začínáte s tou hrou a chcete víc vidět, tak bych si tady možná nastavil 4:3, jo, nebo něco takového. Screen mode borderless. Mám nastaveno z toho důvodu, že streamuju, vy nestreamujete, nepotřebujete to, dejte si full screen. Full screen vám navýší o nějaký procenta snímky, protože se zaobírá vlastně jenom tou hrou a nedělá to nic jakoby na pozadí. OK, takže borderless si nechte jenom pokud potřebujete nutně furt chodit do Windowsu nebo něco tam něco jakoby štelovat ještě na ploši a tak dále. Pokud nic takového neděláte, nechte si full screenu. OK? Tak, texture quality mám high, shadow quality low. Texture quality, pokud máte nějaký větší problémy jakoby se snímkama, tak určitě doporučuji medium. Samozřejmě high je vždycky lepší, protože prostě logicky chcete mít co nejlépe vyzobrazenýho panáčka, jak jen to jde, a vidět každý jeho pixel, abyste ho mohli zabít. Jo? Shadow quality silně nedoporučuji nic jiného než medium nebo low. Dává to strašně, strašně moc velký damage vlastně na vaši grafiku, nebo na vaši grafiku, na vaše FPSka, když si to dáte na úplně ultra high, tak vlastně vám to sníží třeba o 10-15 snímků FPSka, to nechcete. Reálně to ani nepoznáte, ten rozdíl v tom low a high, není to zas tak jako viditelný, jenom je to trochu třeba míň kostičkovaný ten snín, nebo tak něco. Rozhodně bych ponechal možnost low. Object load quality, overall visibility. Tak, tady to se nám bude vždycky rozcházet trošku mezi vždycky každým tvůrcem, co dělá taky nějaký FPS návod. Já osobně bych vám vždycky chtěl ukázat i co vlastně to přesně dělá a co to nedělá. Takže si to ukážeme ve hře, to bude úplně to nejjednodušší. Takže, nešlo mi spustit offline mod, takže jsme za skeva, ale to nevadí. OK, jsem si to ukázal. Wow, klidně. Aspoň si to ukážeme názorně ve hře, OK? Takže,
Já, pokud chcete mít co nejvíce snímků, tak bych vám doporučil zapnout si FSR 3.0, který tenhle ten vibe přidali. Pokud si to dáte na performance, tak se vám vlastně vypnou tyhle ty další možnosti, což nemusíte řešit, a dáte si save. OK. Když takhle uděláte, tak se vám to navýší o nějakých 30 až 40 snímků navíce. Jo? V offlineu jsem byl schopný mít na customech, já nevím, i 250 snímků a tak dále. Záleží na, přímo na lokaci, kde se zrovna nacházíte a tak dále a tak dále. Jo, takže úplně bez problému můžete mít takto. Pokud vypnete toto nastavení a budete mít TA high nebo high, tak byste měli mít kolem 130, 135 snímků, jo, teďka, aktuálně. Zase záleží na tom, na jaký lokalice se lokalizace, nebo na nějaký lokaci jste a tak dále, jestli jdete dovnitř, ven a tak dále, OK? S tím, že pokud budete mít FSR-ko zapnutý, tak nemusíte nic jiného jakoby víceméně řešit, necháte si clouds quality low, object load quality a overall visibility. Load quality je, když tady takhle vyhodíte nějaký squash, OK, a nastavíte si tam příklad 4, jo, tak ho uvidíte co nejdéle to jde, jo, tu plechovku, jo, jakoby uvidíte ji prostě hodně dlouho a tak dále, jo, bez nějakého problému. Když si to dáte co nejmíň, tak vlastně se vám jakoby ten, jak to říct, ta kvalita té plechovky vykreslí, až když k ní přijdete. Jo, zatímco takhle je to prostě, čím dál půjdete, tak tím to bude jakoby větší bordel, akorát na zemi, nic jiného to nebude. Jo, samozřejmě tady to nastavení má nějaký určitý impact, jo, nějaký problém na vaší, na vaše snímky. Takže já doporučuji nedávat vůbec co nejméně, ale dát si třeba 2,5 a nechat to takhle. A overall visibility je, jak daleko vidíte. Pokud máte 400, jo, tak se vám něco nebude dokreslovat, jo, v dálce. Musíme si tady nějak jako podívat se. Jo, dejme tomu, že tam něco je. Když si dáte visibility na 3000, tak se vám prostě dokreslej budovy a tak dále. Jo, čím dál to od vás bude, tak se vám to míň bude vykreslovat. Zase, bude to mít nějaký jakoby dopad na vaši grafiku, doporučuji 1500 jako takovou. A co se týče HBO a SSR, HBO je vlastně stín předmětů, to znamená, že můžete mít, tady vidíte takhle jakoby stín toho předmětu, a čím vyšší nastavení, tak tím lepší budete mít stínování těch předmětů ve hře jako takovej. Jo, není to jako shadows jsou zase jakoby na budovy a tak dále, tady to je přímo jakoby na předměty a různý prvky té hry. Takže já mám nastaveno teďka aktuálně max performance a SSR jsem používal medium a high, používám low. SSR je vlastně screen space reflection, takže a já tady nemám žádnou vodu teďka. Ne. Tak vám tu vodu prostě neukážu. OK, tak je to prostě screen space reflection. Jo, takže na vodě uvidíte odlesky, jo, čím nižší nastavení toho SSRka budete mít, tím to bude míň, jakoby budou menší odlesky, to mě zabilo Azu. Každopádně, abychom se vrátili k tématu. Anisotropic filtering doporučuji mít nastaveno na on, OK. Měl jsem per texture, měl jsem off a viděl jsem hodně lidí, co spíš preferují off, protože to jakoby nic nedělá. Já si myslím, že to dělá jakoby ostřejší hrany u věcí, takže jsem dal on, logicky. A per texture je vlastně, že to máte jenom na nějaký daný objekt, který je třeba metr před váma. Jo, takže postupně vidíte, jak se vlastně to vykresluje a já to nechci vidět, jak se to vykresluje, ale nechci to mít kostičkovaný v rámci toho, že používám FSR, nebo tím, že bych tady používal FSRko, tak to nechci, tak jsem tam dal on a tak dále. NVIDIA Reflex Low Latency, tak chcete on plus boost, aby vám to furt pracovalo, jakoby jak je grafická karta, aby to furt jelo, blablabla. Samozřejmě, pokud nechcete, aby vám to furt jelo, tak si stačí dát jenom on a vždycky, když půjdete jenom do raidu, tak ono se takový víceméně zapne. Boost vám ale navýší ještě snímky, vlastně když už jdete do toho raidu, prostě je to nastartovaný, jede to, takže doporučuji on plus boost. OK, záleží kolik hodin hrajete, samozřejmě za den. A měl by to být bez problému.
sharpness určitě na co nejnižší hodnotu doporučuju, je zbytečný mít nějaký přepal, samozřejmě je to na preferenci, ale zbytečně to vypaluje v oči, jo, je to fakt zbytečný. Lobby FPS limit 60, game FPS limit mám na 144, ale to je jedno, protože já mám unlocknutý FPS tím, jaký máme to nastavení jako takové. Pak, tady to by vám víceméně s tím FSR-kem 3.0 mělo zaručit co nejlepší snímky. Samozřejmě ta hra není úplně jakoby moc hezká na pohled do dálky, takže pokud chcete nějaký kompromis, FSR-ko vypnout, NVIDIA DLSS-ko je trošku podobně jako FSR-ko, prostě mějte to vyplý, na resampling vůbec nešahejte, jo. Já vím, že jste viděli Davida, jak prostě hraje s resamplingem, nedělejte to, je to jakoby navýšení rozlišení a aby se to nějak projevilo, tak byste museli mít 2x a 4x multisampling a hlavně byste museli mít dost výkonnou grafickou kartu. Dost lidí to používá z toho důvodu, aby právě jakoby co nejvíc odlehčili procesoru a dali to na tu grafickou kartu, aby ta grafika co nejrychleji zpracovala nebo aby co nejvíc jakoby pohodila ten výkon a odlehčila tomu procesoru. I tak nedoporučuju to mít zaplý, ok, nedoporučuju. S tím, že vypnete si FSR-ko a necháte TA high, případně TAA. Jo, mezi těmahle dvěma už takový rozdíl nepoznáte. Pokud furt vám nějakým stylem seká se třeba hra nebo tak, mějte zapnutý FXAA anebo OFF úplně. Jo, každopádně počítejte s tím, že uvidíte jakoby mírný kostičky na předmětech a tak dále, prostě nebudu. Je to prostě anti-aliasing, jo, anti-aliasing je vlastně, to jsou hrany, jo, takže vám to tady to TA high a TA je takový jakože vidíte to hezky, ale je to malinko máznutý, zatímco FX in them. Prostě tady to a tady to vidíte takoby ostřej, ale je to takový jakoby kostrbatější. Jo, nechcete to jako používat reálně. Není to tak hezký prostě vizuálně. Tak a tady to je víceméně takhle moje nastavení, které teďka aktuálně používám a jak říkám, můžete ještě využít pro ty, co máte třeba nějaký problémy se snímkama, tak můžete využít vlastně performance. Nedávejte ultra performance, protože to vypadá jak Minecraft. Dejte si prostě performance, případně zkuste kombinovat takový balans, případně kvality, jo? A nebo to mějte vyplý a mějte nastavený takhle nějakým stylem. A tohle to by mělo být jakoby ten nejlepší kompromis mezi snímkama a nějakou vizuální pěknou kvalitou jako takovou. Jak už jsem říkal na začátku, postfixko mám vypnutý, dělám to všechno přes NVIDIA Control, takže případně pokud máte AMD grafiku, tak asi tam je nějaký nastavení, který vám taky umožňuje přesto měnit barvy monitoru, ok? Co se týče soundu, tak používám binaural audio, takže přijde mi to lepší celkově, protože líp slyším jakoby, že bych to řekl správně, líp slyším jakoby horizontálně a vertikálně bohužel, pokud je nad váma nebo pod váma, tak nedokážu to rozlišit ani s vypnutým, ani s zapnutým binaurálem, protože to nerozliším. Prostě někde je, jo, to samý občas plechy, občas dveře nejsou slyšet, tak dále. Ale tady to mi přijde nejlíp, jakoby, kdy dokážu jakoby odvětit, jak daleko zhruba ode mě ten člověk je, pokud je na stejný úrovni jako já. Tak, pokud někdo budete chtít, tak si tady můžete jakoby i nastavit kontroly, jako mám já. Jo, takže si to již tak zpomalte, setupněte a tak dále. OK. Nechám to na vás. Tak tohoto by mělo být všechno, co se týče Tarkovu. Samozřejmě každá sestava počítačová je trošku specifická. Jo, nemáme všichni stejný komponenty a tak dále. Pokud vás zajímá, jaký já mám komponenty počítači, tak já vám nechám v popisku videa, vám tam nechám odkaz, kde se můžete podívat, případně naštivte tom render.cz, tam to najdete. A protože už mi bylo jednou vytčeno, že vlastně dělám video nějaký a neví, jakou mám sestavu, nevím, čemu by mu to mělo být jako prospěšný, ale prostě stačí, že mám jako lepší sestavu, stačí, že mám prostě lepší o něco sestavu, než jako běžný uživatel a to stačí, hej. Ale OK, jo, takže kdybyste chtěli někdo vědět, jakou mám sestavu, tak v popisku videa najdete link, kde si to můžete nastudovat. Z tohohle videa to bylo všechno, já vám moc krát děkuji, že jste dokoukali až sem, budu rád, když mi necháte odběr, případně dáte like, případně napíšete do komentářů, jaké nastavení hrajete případně vy a co vám nejlépe funguje, protože mě to zase pomůže trošičku do dalších videí, abych si třeba něco odzkoušel jiného a tak dále. Jak říkám, tohoto video jsem dělal zhruba nějaký ten pátek, už jenom s tím rozdílem, že vlastně to jakoby zkouším každý třeba stream trošku pozměnit, měnit a koukám, co mi funguje, co mi nefunguje. A jak říkám, to, co funguje mně, může fungovat třeba někomu dalšímu.
někomu naopak vůbec ne. Někomu to může prostě navýšit třeba o 50 snímků, o 100 snímků, někomu to neudělá vůbec nic. Můžete vyzkoušet, sami uvidíte. Já vám děkuju, ještě jednou mějte se krásně a čiko bylo.